Ahoj děti, jsme na straně 15, nadepsané B4 a pokračujeme už třetím cvičení. Tak prosím, přečtěte si zadání. Stojí tady přečti, graficky znázorní a úlohu vyřeš. Tak co nás bude postupně čekat? Přečíst. Tady zadání slovní úlohy, graficky znázornit, to znamená tady ten zápis, plus tady to grafické znázornění na číselných osách, a úlohu vyřeš, vypočítat a napsat odpověď. Tak teď jsem vás seznámil s postupem a slovní úlohy podobné už jsme dělali, tak víte co? Samozřejmě, samostatně. Přerušte si video a vyřešte, až to budete mít hotové, tak si porovnáme řešení. Tak prosím, držím vám palce. Výborně, hotovo. Tak teďka já. Nejdříve budu číst. Sešit stojí 9 korun. Pero stojí o sedm korun více. Kolik korun stojí pero? Pozor, narazil jsem na otázku, takže hnedka pravítko a potrhneme si tu otázku. Tak, tím pádem mám. Přečteno a pokračuju dál grafickým znázorněním. Takže nejdřív si musím doplnit tady ty důležité informace do zápisu. Takže co vím o sešitu? Sešit stojí 9, ale musí tady být ta značka, ta zkratka 9 korun. Takže dopisují 9, to je tahle ta informace. Koruny tady mám už předepsané. A teďka pero. Pero stojí. O 7 korun více. Takže ne 7, ale o 7 korun více. Zase tady musí být ta zkrátka korun, protože ne o 7 brambor, ale o 7 korun více. Tak a graficky znázorní, takže 9. Vem si tady modrou, dělám tady čárku u devítky, no a obtáhnu, graficky znázorním, abych měl jasnou představu, kolik stojí ten sešit. No, tak pozor, tady se mi to nepovedlo, tohle to smažeme, tak a zpátky ještě jednou, tak, takhle, bezvadný. Obtáhneme, tohle bude lepší, no, moc lepší to není, ale dobře. 9 korun O 7 korun více. Takže to znamená, že má stejně. A potom má o 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6. O 7 korun více. Takže ještě tady také obtáhnout. No a teď, kolik to vlastně je? No, to zjistíme výpočtem. Takže stejně 9. Ale pozor, počítám koruny, takže i se zkratkou 9 korun o více. To znamená, přidávám. Já jsem také už to znázornil tady, když jsem přidával, šel jsem doprava na číselné ose plus 7. Korun. Vejde se mi to sem celé. Rovná se 9 plus 7. No. Kdo to víte? Z paměti. Děkuju. A pro ty, kteří si pom potřebují pomoct. 9 plus 7 můžeme rozložit přes desítku. 9 plus 1 do 10 a z těch 7 mě ještě zbude 6. Rovná se 16, ale zase korun. Tak, napíšu sem, takže tohle je 16. Tady je taky hezky vidět ten rozklad. 1 do 10 a 6 přes desítku. Tak, vracím se k otázce, kolik korun stojí pero. Odpověď, pero stojí 16 korun. Napíšeme, tak tady je nápověda a důležité všimnout si na začátku věty velké písmeno. Takže velké P, pero. Začínáme, dál pokračujeme od velkého P ze spoda. Pozor. Zoupneme se. P. Ro. Další slovo. Stojí. To jí a pozor, nad j, tečka a je tady ne stojí, ale stojí. Vypočítali jsme 16. Nápověda korun a na konci věty nezapomenu tečku. Tak, mám všechno? Ano, úlohu jsem také vyřešil. Tak porovnáme řešení. Seši 9 korun, ano, spero 8 korun více grafický znázornění. To je podobný, ale pozor, oni tady mají jenom 9 plus 7 rovná se 16. No, to je druhá možnost. Že v příkladu, protože já jsem tady měl dost potíží, aby se mně to sem vešlo. I s těmi zkratkami korun. No, takže když nikde nebude žádná zkratka, bude tam jenom matematický příklad, tak tam ty koruny musí být. Ale ne, prostě jenom někde. Buď všude, nebo nikdy. Ale musím si zapamatovat, že v odpovědi tu zkratku musím použít. Pero stojí 16 korun. A tady jsem vlastně měl ještě jednu možnost. Já jsem tady, vlast tady mohl ne použít slovo korun, ale zkratku. A bylo by to taky dobře. Takže tohle byla jedna možnost, tady v nápovědě. No a tohle to je druhá možnost, taky správná. Tak fajn, slovní úloha za námi. Jak se vám dařilo? Perfektní.